Ahojky krásky, vítám vás z dnešního videa. Doufám, že se vám líbí nový starý pozadí. Já myslím, že tady je to docela dobrý, i to světlo je tady takový optimální, takže o víkendu asi budu točit tady. Tady se mi docela líbí, tak tady se zase chvilku zabydlím. No a tentokrát to budou teda dlouho očekávaný nákupy, a to za měsíc leden a únor 2015. Tak se do toho pustíme, mám to tady v takový krabici, snad jsem na nic nezapomněla. Snažila jsem si to psát a pak na co jsem si vzpomněla, tak to jsem tam dala. Tak snad tam mám teda všecko. Se pozná. Nebo možná nepozná, takže je to jedno. Jdeme tedy na to a já to tady budu prostě nějak brát, mám to tady v krabici. Já už jsem strašně dlouho chtěla vyzkoušet tady ten voluminózní pudr na objem od Get to Be, je to tady tenhle ten pudr do vlasů, vlastně by to mělo vytvořit takový velký objem. A já právě čekám, že to chci vyzkoušet, až budu mít kulmu, kterou si přeju teda k narozeninám od našich, takže to snad dostanu. A právě chci právě do těch vlnitých vlasů, jako nechci to právě do těch rovných. To jsem zkoušela, ale zatím zkoušela jsem to jednou. A zdá se, že to docela funguje, že to fakt jako ty vlasy tak jako nazvedne. Má to takovou zajímavou lepkavou strukturu, nejen pak ty vlasy. Nevím, je to takový zvláštní ten pudr, nedokážu popsat jako, co to je. Je to takový trochu lepivý, ale prostě ty vlasy dostanou takovou strukturu a nadzvednou se. Což nechápu, ale asi to teda bude fungovat, ale chci to právě zkusit až do vlnitých vlasů. Takže na ten jsem hodně zvědavá. Já tu mám můj nejoblíbenější sprcháč, kterýmu se stále vracím. A je to tady tenhle ten Palmolive z vůní třešňového květu, který je prostě úplně bezkonkurenční a nic na něj nemá. Krásně po něm voní koupelna, krásně po něm voní tělo. A prostě nádherná taková jarní sladká vůně. Ten úplně zbožňuju takhle na jaro, léto. Ten je prostě nejlepší, takže ten určitě vyzkoušejte. Mohla bych říkat ceny, že jo? To by vás možná mohlo zajímat, ale já si to totiž možná nepamatuju, ale zkusím. Takže ten pudr stál kolem stovky, Palmolive byl v akci myslím za 40 korun, což je super, jdeme dál. Jelikož mi došel mycí gel na obličej, který jsem používala, takový ten od Alverde, nebo ještě tam trošku mám, ale už jsem si chtěla koupit do zásoby. Samozřejmě jsem tam ten strčila do šuplíku a vytáhla tam novej. Jak je u mě zvykem, takže jsem vždycky kupuju takový zbytky v šuplíku. A koupila jsem si teda mycí gel od Garnier, už jsem jeden měla, takový ten s tím grapefruit, ten krásně voněl, ten byl super, tak jsem chtěla zase zkusit nějaký jiný pro změnu, asi mi bude taky vyhovovat. A vzala jsem si tady tenhle ten ze zrníčkem z hroznu, nějakým zdetoxikačným výtažkem z hroznu. Měl by osvěžovat a čistit pleť. Ta vůně je hodně pěkná, trochu moc silná, ale není to tak hrozný, jako třeba když jsem měla mycí gel od Nivey. A ten byl totiž fakt jako děsný, ten jako i pálil, až ta vůně mi pálila v nose, protože to bylo fakt jako nepříjemný. A tohle je takový jemnější, ale výrazný, ale snesitelně výrazný. Vůní to fakt po těch hroznech, nebo já nevím, to nemá úplně jako popsatelnou vůni, je to fakt takový nasládlý, výrazný, ale ta vůně je moc hezká. A ten mycí gel je taky super, krásně odlíčí všecko, neštípe, nepálí na pleti. Já jsem spokojená i tady s tím peelingem z téhle řady, takže jo, je super zatím. A líbí se mi i to balení. Je to takový úzký a takhle má tu pumpičku, miluju pumpičky, takže ten je super. A dochází mi micelérka od Garnieru, která je úžasná, ale chtěla jsem vyzkoušet samozřejmě zase něco jiného. A vzala jsem si micelárku od Nivey, je to tady tahleta, sklidňující čistící micelární voda 3 v 1. Je to pro citlivou pleť a zatím používám myslím nějak tak týden a je super, krásně odlíčí. Mně přijde, že trochu parfumace tam je, když třeba to dám na ten vatový tamponek a právě je úplně jemňoučká, až taková skoro žádná, takže tam mě moc vyhovuje ta vůně nebo nevůně. A krásně čistí, dočistí pleť, odličí i řasenku třeba takhle, co zbyde.
Já to používám vždycky jen na dočištění, takže tam mě zatím vyhovuje a myslím, že bude dobrá, nedráždí mi pleť. A ta stála. Ten mycí gel, já na to budu zapomínat. Mycí gel stál taky kolem stovky. A tohle 120 korun, myslím. Já jsem dokupovala hlavní věci, co mi docházejí. Takže další věc, která mi dochází, je lak na vlasy a já už... Ne, tam už prostě nechci zkoušet žádný jiný lak na vlasy, protože mě všechny sejdou. Takže já teďka jsem přišla prostě tady na ten můj oblíbený Elnett od L'Oréal, který vlastně neslepuje, dobře drží a jim vyhovuje ta vůně. A tentokrát jsem se vzala nějakou jinou, teď, co mám tady, co mi dochází. Tak to je tady ten žlutej a tohle je na suché a poškozené vlasy, no jako určitě to nějak vlasy nehydratovalo, takže to nevím, jo. Ale jinak je dobrý. A teď jsem si vzala nějaký jiný. Zajímavý, že jsem si zase vybrala růžovej, ale nebyl to záměr, jo. Tady tenhle je na, jo, pro dlouhotrvající objem, extra silná fixace, takže jsem chtěla objem. Ještě jsem ho nevyzkoušela. Ne, tady to asi čekat nebudu, tady u té svíčky. Kabum, ne? Takže tenhle je super, ten lak mám hrozně ráda, je to takový velký balník, je to mám už na dva roky. Rok, se nebudu přehánět, ale vydrží fakt hrozně dlouho, je to velký balník, 300 ml. A je super, i ten rozprašovač je takový prostě jemnej, ta vůně, tady ten voní normálně líp než ten, co mám. Oh, tady to voní nádherně. Tam to je takový, tam to mi najednou přestalo nějak jako vonět, nevím proč, ale... No, ne, fakt hezky to voní. Někomu to přijde jako babinkovská vůně, ale mě to teda voní. A jelikož v tomhle videu budu mít teda i jakože úlovky, ne přímo jenom nákupy, tak Žiaja mi poslala věci na testování zase. Jelikož mi slíbili, že se můžu zase ozvat, až třeba budu chtít zase něco vyzkoušet, tak jsem si jim ozvala. Tak říkala, že jako pohodě, jo, že mi pošlo věci, jak si tři vyberu. A poslala mi zase tunu vzorečku, ty tady mám někde v šuplíku. Jo, ještě jednu věc jsem nevytáhla. Takže vybrala jsem si tady tenhle ten okurkový pleťový krém. Je to na všechny typy pleti, to bylo úplně rozkošný. Fakt se mi líbí, je to takový... Jemně hutný, ale krásně se roztírá. Já o tom budu psat v článku, recenzi, takže si můžete počkat na ní. Už ho chci napsat, protože už jsem ho dostatečně vyzkoušela, už ho mám měsíc, před měsíc ho používám a už na něj nějaký názor mám, takže už můžu napsat článek. Dál jsem si vybrala, chtěla jsem vyzkoušet nějaký oční krém, jako jsem nikdy žádný neměla. A vybrala jsem si tady tenhle ten Anti-Shadow Eye Cream Cornflower. Kukuřice? Nevím, cornflower, je to kukuřice? Light fragrance free eye cream. Je to i pro lidi s kontaktníma čočkama, co jsem si někdy dočetla, takže super pro mě. Je jemňoučké, krásně voní a zatím dobrý. A víc se zase v článku. Pak jsem si vybrala takovou věc, která mi nejde nerozum, protože já jsem myslela, že to bude takový jako fakt peeling a je to enzymatický peeling s mořskými řasami. Já přesně nevím, jako, jak má fungovat enzymatický peeling jinak než normální peeling, ale chtěla jsem ho vyzkoušet a on v sobě nemá totiž žádný zrníčka. Ono to prostě je jak krém nebo jak maska na obličej a já, když to prostě nanesu, tak ono to pak má nějak jako odstranit tu odumřelou kůži, čemuž teda nerozumím. Ale více taky o něm dozvíte v článku, protože bude zajímavý. Já jsem slevový kuponky do DMka a chtěla jsem hrozně vyzkoušet nějaký řasenky od Astoru, nebo jakýkoliv řasenky, protože mě docházely, nebo nějak mi vysychají už všechny, takže jsem chtěla nějaký nový a v tom letáčku byla akce na Astor 1+1 řasenka zdarma za 200, myslím. Takže jedna vyšla nějakých 90 korun, což je super. A byla to teda ta řada Seduction Coats. Mají úplně úžasný balení, to je úplně nádhera.
prostě takový luxusní, je to tak, má to na sobě takovou, takový relief, nevím, jo, ale je to hrozně hezký, tady obaly. A tady ta zlatá, to je Volume and Definition maskara. Těch kartáčků jsem se prvně trošku lekla, ale četla jsem na ně zase dobrý recenze. Jsou to takový docela smetáky, který já obvykle jako nevyhledávám, ale chtěla jsem to teda jako dát jim šanci a vyzkoušet to, protože všichni na to pijou chválu. Tak ten je takovejhle, takovej přesýpačkovej. Musím říct, že řasy se tím neslepujou, že to vypadá na zasah docela pěkně. Dobře je oddělijou, udělají dobrý objem. Obě dvě. Takže jsem jim dala, dobře, že jsem jim dala šanci a vyzkoušela je. No a tady ta druhá, to je úplně smeták, ale fakt je dobrá. Tady ta je horší teda na spodní řasy, ale jinak je super. Ta má takovýhle zahnutý kartáček. Zahnutý kartáček a jako na horní řasy s ním pracuje celku dobře, na spodní už trošku hůř, protože to chce jako pevnou ruku, protože to mám pak občas popatlaný pod celýma očima. Takže to jsou Seduction Coats. Jsou krásný. A jo, a tady ta růžová je Volume and Curve maskara. Takže no, nějaký zahnutí. Takže ty mě stály dohromady nějak před kolem dvoustovek. Dál jsem si dělala záust na tu novou limitku od Essence nějak I Love Nudes. Já nevím, jak se to jmenuje, něco z nude. Něco. A vzala jsem si tu nejsvětlejší rtěnku, co tam teda byla, 01 Wearing Only a Smile. A je to, má to takovýhle balení, takový fakt krásný nude. A je to, je to takový lehce růžový, což sedí mně. Pak tam měli ještě takovou víc dohněda a ještě nějakou úplně tmavou, což jsem nechtěla. Takže jsem chtěla fakt nude a je takováhle. Čekala jsem, že bude teda trošku pigmentovanější, ale krásně krémová, hydratační, vidíte, že udělá jen takový lehký nádech. Teď ho na rtech ještě společně s jedním leskem, který vám taky pak ukážu. Takže takováhle fakt hydratační dlouho na rtech nevydrží, jo. Ale jinak je super, jako balzám, nebo jako pro zvýraznění rtů. No zvýraznění, spíš vymizí kopání rtů. Ale jinak fakt pěkná. Tak jo, dál tady mám takovouhle krásnou lampičku, někomu možná nepřijde krásná, nevím, mně se líbila hlavně ta barva, že mi půjde konečně do pokoje, protože jsem měla takovou tu dlouhou, no hnusnou, stříbrnou, ne, to se mi teda fakt nelíbila, šedo stříbrná. A viděla jsem v Housepazy tady takovouhle, je teda takhle růžová, já mám sem tam někam fotku, jak vypadá. Já mám na stole totiž už a nechci se mi pro ní chodit odpojovat, jo. Takže vypadá takhle, taková nahejbací. Musím se mít nějakou jinou žárovku, protože jsem s ní chtěla třeba i točit. A ona je hrozně oranžová a hrozně ostrá, to mě úplně oslepí. Takže si tam dám jinou žárovku, nějakou bíle podsvícenou lip nějakou. To tady je tak divná. Takže s tím mám radost, tu jsem si koupila. A stála mě... Kolik? Myslím, že i s žárovkou kolem 200. Tak, dál, jelikož moje kolegyně je Avon Lady, tak si teďka asi budu často objednávat něco z Avonu, už jsem si zase objednala. A tentokrát jsem si vzala jen takovej sprcháč, je to Avon Senses Refreshing Lagoon Shower Gel. Takový sprcháč, tak fakt hezký balení, to se mi líbí, tady ty balení z Avonu, to otvírání teda na prtele. A mně to připomíná prostě léto, moře, je to takový sladký, silnější, ale je fakt super, krásně voní i na těle potom, takže ten si chválím a ten stal, ten byl ve slevě za 40 korun, nebo 30, 40, asi 40. Žárovka. Dál tu mám. Tady ten krásný lak na nechty od NYC, je úplně nádherný, je to takový ingoustový, který jsem úplně dlouho hledala, takovou barvu jsem fakt dlouho hledala. Je to v odstínu 269 Hudson Breeze, je fakt krásný a když jsem ho měla na nechty, tak jste se furt ptali, co to mám na nechty ve videích. Takže to byl tenhle ten nádhera. A ten stál 40, ten, já nevím kolik stojí ty od NYC, myslím, že kolem 50 korun. Možná byl ve slevě za 40, teď nevím, ale jsou levný tady ty laky. Já tu mám
Lesk Narty od Dermakolu, měli to nějak ve slevě. Já už teda vůbec nevím, kolik stál. Možná kolem 80 korun. Už si fakt už nevím, jo. A je to takovýhle úplně jemňoučkej, růžovoučkej. Ta vůně je teda úplně děsná, já nevím, mě to připomíná nějaký koření. Nebo vůně ještě... Ne, fakt to smrdí. Já nevím, mě to připomíná trochu kmín, který úplně nenávidím. Trošku to tak i chutná, tak teďka po delší době na rtech už ne. Ale když to poprvé vždycky na ty rty nanesu, tak to fakt to chutná tak jako po kmínu, tak jako fakt hnusně. Je takový hodně hutný. Teď už není takhle pivej. Fakt chutná odporně. Jo, to je. Ale snažím se jako si na něj zvyknout, protože je fakt jako hezký, takový přirozený, hezky se leskne. A docela dlouho na rtech vydrží, jo. Už mám fakt skoro 2 hodiny na sobě a furt jsem ho měla. Takže ten je jinak super a je to v odstínu 0,2. A nevím, kolik stál. No, ale konečně jsem sehnala to, co jsem si tak dlouho přála. A jsou to kamínky na nechty, jsou teda od Větnamců, kde je konečně měli. A jsou to takovýhle stříbrný kamínky, tady v takový ty karuzelce, nebo já nevím, jak se tomu říká. Jo, prostě takový ten dávkovač, vždycky se to... Já furt, jak se do toho dostávala, jsem to furt nemohla otevřít, pak jsem si blbá všimla, že tady je jako takovej otvor tady, a když to otočím, tak vždycky mám takovou díru na tom jednom článku. A jsou tam různý velikosti, jsou tam menší, pak jsou tam větší, a stálo to jenom 50 korun, a jich tam jako vidíte hodně. Takže to se budou zdobit nechty, strašně dlouho jsem je chtěla, furt jsem se nemohla dokoupat k tomu, jako si kvůli takový blbosti to objednávat z internetu a platit poštovný, takže jsem si je koupila u Větnamci. Dá to vám linky od Miss Sporty, který už jsem ukazovala v oblíbencích za únor. Jsou to tady tyhle ty Miss Sporty, jsou krásně černý, nedrolej se, dlouho na očích vydržej a mám je i teďka. Fakt dobře se s nimi kreslí, má to takovej hodně úzký štěteček. Vidíte, že to je fakt takový hodně uzoučký a jsou fakt božsky černý, krásný, úžasný, chválím. A ty stály nějak 60 korun, možná 70, ale pořád jako super. Dál, to jsem si taky koupila u Větnamců a jsou to takový kytičky na zdobení nechtů, takový růžový. Já mám tady nějaký blížší záběr nebo fotku, protože on to takhle vůbec není vidět, že takové mrňavočky, ale jsou takový, myslím, že budou blbě držena nechty, protože jsou takový jakože jako dové, jako takhle jsou, že to prostě má takový hrot, tak se bojím, že to na nechtech nebude moc držet, nevím, kam to zapíchnu, jako jo, ale hrozně se mi líbily a stály 10 korun, takže jsem si je prostě vzala do zásoby. Pak další třpytky na nechty, ty mám teďka teda na nechtech. Jsou to takový krásný, fialkový, který se lesknou trošku do modrá, do tyrkysova. Jsou fakt nádherný, vidíte, jak se krásně lesknou, jsou úplně krásný. Taky vám sem dám fotku. Takže taky za 10 korun. Další věc od Větnamců, já jsem to vzala tak jako při jednu brdu. A měli tam krásné náušničky, tak já jsem si vzala tady tyhle, ty myslím, že byly za, jo, tady cena ještě 30 korun. Takovýhle krásný, stříbrný. Jo, já myslím, že trošku zabrousím, protože hrozně píchají na uchu. Jsou takový ostrý, takže já to trošku zbrousím. A budou super, jsou takhle vystouplý a jsou fakt nádherný. Ty se budou hodit ke všemu, já stříbrný mám ráda a s kamínkama úplně, takže ty mi hned padly do boka, musela jsem si je vzít. Pak mi psali zase z Crystals, jestli nechci vyzkoušet nějaký nový pilník na trhu nebo takhle, že to je teďka novinka, jestli to chci vyzkoušet. A já řekla samozřejmě, že jo, že to chci vyzkoušet, protože mi to přišlo jako super nápad. A trochu jsem od toho čekala, že to bude vypadat trošku jinak. Takhle jsou krásný, takhle zahnutý, ale ten pilník je vychytaný v tom, že on má tu brusnou plochu jenom tady. Jenom tady, prostě je tam taková rýha, jakože přímo na nehet. Takže si musíte pilovat nechty jenom takhle, že to do toho dobře zajede. Já teda jsem takový kopyto, že mě se třepou ruce a se to nemůžu trefit na ten nehet.
Ale je to super na pedikuru aj. Když si třeba chci zapilovat takhle ty hrany kolem těch nechtů na nohách, tak s tímhle je to úplně super. Takže tam takový ty krásný růžovočky, pak fialový a ještě jeden, který teda si schovávám v postraní do Give. A jen takový fialový, ještě mám. A jako, ale jo, jde to. No teďka, jak je mám takový tvrdší, tak to jde blbě, že mám nalakovaný, tak to ujíždí. Ale jinak, jako už jsem si na něj trochu zvykla, krása se s ním piluje, takže je zase takhle jen... Já jsem myslela, že bude právě takový tlustší, že to bude mít brusnou plochu takovou tlustší, že se to nemůže trefit občas. Ale jinak, jako si myslím, že super nápad a už si na to zvykám, už to jde. Chce to vychytat, no. A takový krásný pouzdírka jsou na to. No a úplně poslední věc, co tu mám, je tady ten úžasný župan, jelikož v Třebíči ruší Maxima, což mě štve, že jsem kupovala podprsenky. Ale no, tak budu muset někde jinde. Měli tam na všechno 50% slevu, takže jsem jako první, co jsem tam viděla, když jsem vešla, tak ty krásné župánky. Takže jsem hned pro jednu mamku poslala. A je to takovýhle krásný, má to na sobě takový růžový pixličky. Je úplně měkoučkej, ňufáckej, úplně úžasný, teplej. Oh, já ho miluju. Je to na velikost LXL, ale já se do toho prostě zamotám, takže to nevypadá, že to je nějak extra velký. Já se vám v tom ukážu. Víte, že on je jako fakt maxi, jo? Ale mě to vůbec nevadí, protože já se do toho takhle zabalím. Já se do něj vždycky takhle zabalím a vidíte, že takhle nevypadá tak obrovsky. Ale fakt úplně teploučky, úžasnoučky, měkoučky, já miluju ho. No a tohle byly teda celý nákupy za leden a únor 2015 a plus nějaký ty úlovky. A já se vám těším zase u dalšího videa, doufám, že se vám tohle líbilo a můžeme v nich pokračovat, že teďka budu zase možná nakupovat už. A mějte se krásně a zase příště.